Zdravím vás, mám pro vás takovou jenom připomínku. Tento víkend, tedy ještě zbytek dnešní soboty a zítřejší neděle je ke stažení zdarma na Steamu a Gogu RPGčko Jotun. Je to příběh vikingské válečnice, krásně kreslené akční RPG. Já tu hru zapnu, podíváme se na intro. Je to od Thunder Lotus Games, který připraví novou hru. To bylo intro. Trošičku mě jenom zarazilo, že české weby ty prostě jako vždycky zaspaly. Hlavně, že chtějí v poslední době po každém to své donáté, aby jim hráči dávali ze svého, když vydělávají na reklamě. Tak tuhle tu hru můžete mít zadarmo. Opravdu už od prvního pohledu je parádní. Grafika, hra je to celkem na hraní docela dost náročná, v pozdějších misích dá hráči pěkně zabrat. Jinak na počítači bych řekl, že to je velice nenáročné, tak uvidím. Možná, že se k této hře vrátím a pár videí z ní natočím. Tady se jen tak ještě proběhnem. Tak ještě kousíček. A úplně na úvod by to asi stačilo. Prostě stahujte, máte na to ještě zbytek dnešního dne a celý zítřejší. Škoda ji nemít ve své knihovně. Taková nabídka se neodmítá. Jak jsem řekl, oni připravují k vydání svoji další hru, proto ji tuhle tu uvolnili na tento víkend zdarma. Tak. A končíme. Mějte se, naschledanou a nezapomeňte na to. Jotun zdarma, Alouna, Steam anebo GOG a vše ostatní bude v popisku videa. Já se s vámi loučím, naschle, mějte se fajnově.